V lokalitě na rozhraní Budějovic a Roudného, nedaleko rekreační zóny Malše, zastávky MHD a veškerých vymožeností krajského města stojí zajímavě řešený rodinný dům, který vám teď ukážeme. Dům je patrový. Po celé jižní straně bohatě prosklený, s výhledem do každého koutu zahrady, níž dominuje vzrostlý dub, který na pozemku stál ještě před výstavbou samotného domu. Partu kamarádů můžou přespát i tady. Po celém domě je podlahové topení a jeho výhřev zajišťuje takovýhle kotel. A šatna, jako měla Kerry Bradshaw. Garáž a menší místnost za ní slouží pro účely malé firmy, může ale sloužit úplně jinak. Vespa takovýhle mu domu sluší, ale tahle bohužel není součástí prodeje. Celý dům je velmi útulný, zachovává soukromí a i když se na první pohled nezdá, je opravdu prostorný. Tak pokud vás zaujal už teď, po vaší návštěvě vás zcela okouzlí.